Jsem Norna Vernandy, stávající. Mně náleží vše, co jest. Nyní přistupte ke mně po jednom blíže a vytáhněte si kámen, který určí váš osud teď a tady. Velké činy, jste připraveni na to být ti hrdiny a vikingy? Les, výskok, otočka, výskok, les, les, výskok. Je mrtvý. Je? Je mrtvý.